Předklonit. Dobrý. A na druhou stranu ke mně zatoč. Dani, ke mně zatočit. Tak, paráda. A zase ke mně, Dani, ke mně. Dobrý. Hezky zatáčíme, střídáme, jo, ty obloučky. Vždycky doprava a doleva. Předkloně, Dani, ruce na kolínka. Bezva a jeď. Rozjeď to. Tady to jede pomaličku. Nech to chvilku rozjet rovně. A ke mně zatočit, předklonit. Paráda. A k lesu, předklonit, Dani, neflákej to. To je ono. Chyt si zajíce. Tak se zvedej, Bramboro. Zvedej se, Bramboro.